Paní Zdena je kořenovým vězněm, paní Zdena je kořenovým vězněm, paní Zdena je kořenovým vězněm, 50 metrů od přátela, přesto paní Zdena je kořenovým vězněm, paní Zdena je kořenovým vězněm, paní Zdena je kořenovým vězněm, strašně daleko. Promítali se mi hlavou vojáci z první světové války. V zákopech byli mokrý, zahřívala mi teplá moč. Promítali se mi hlavou vojáci z první světové války. V zákopech byli mokrý, zahřívala mi teplá moč. Když se leknu, přestanu mluvit, teplá moč. Když se leknu, přestanu mluvit, teplá moč. Když se leknu. Paní Zdena je kořenovým vězněm, paní Zdena je kořenovým vězněm, paní Zdena je kořenovým vězněm, 50 metrů od přátela, přesto paní Zdena je kořenovým vězněm, paní Zdena je kořenovým vězněm, paní Zdena je kořenovým vězněm, strašně daleko. Když se leknu, přestanu mluvit, teplá moč. Když se leknu, přestanu mluvit, teplá moč. Paní Zdena zůstala v kořenech zaklíněna celých 11 hodin.